Teda řeknu ti, vyvoji, na spalování mrtvol to je blbej zlozvyk. Mám hubu plnou popela. Jinu, kníže, takový je zvyk našich předků. A i my, poslušní bohyně Morény, tak činíme a dík a chválu zdáváme. I když, abych pravdu řekl, taky mě to trochu štve. Když se to veme kolem a kolem, vždyť to není vůbec důstojné. No vždyť pro samé kašlání a hekání není slyšet nářek pozůstalých. No a toho dřeva, co se přitom spálí. Ale to by bylo palisát na tři Vyšehrady, jo? To u nás ve Stanici, když se pálili mrtvoly, ale to bylo jiný, jo? Kof Rakev nás přišel navštívit. No? No? No tak nestyď se před svým knížetem a řekni, co máš na jazyku. Nic, kníže. Nemá jazyk. Jak to? Tož pak si zapomněl, že náš milý vynálezce Okof je němý. Němý? Já myslel, že jsi hluchý. Proč nic neřekl, chlapče? Ale kníže. Neříkej mi pořád kníže. Copak si zapomněl, jsem býval kioráč. No. No dobrá, dobrá. Ale komu čest, tomu čest. Kdyby si nebyl z nás všech nejlepší a nejskvělejší, těžko by si tě vybrala moudrá kněžna Libuše za svého manžela a nám za přemoudrého vládce. A propo, kníže. Upřímnou soustrašku! Děkuju ti, Bivoji. Ale byla to skvělá žena, ale já pro ní nepláču, protože dožít se tak požehnaného věku, jako naše Moréna dopřála knižně Libuši. Baba, malou kterému smrtelníkovi se podaří chodit po této zemi zachvedlovo, jako kněžně Libuši. Celých 31 let. To už je smrt snad vykoupením, chlapče. Co je, Vokové, co zase chceš? Asi ti chce popřát upřímnou soustrast. Jo, děkuju ti, chlapče, děkuju, no. S váma se dnes roztrpitel. A jak říkám, Vokové, byla to skvělá žena. Ale takovou nenajdu, kdybych šel světa kraj. Tak. Tak Perun s tebou, chlapče. Perun! To je takový pozdrav na rozloučenou, víš? Perun! Ale já ti nikdy nezapomenu, když jsme se poprvé viděli. Já jsem ti tam s tím pluhem, ona ti přijela. On se podíval na ní. Ona se podívala na mě. No pak jsme si to jako řekli, viď, no poprvé, ale když jsem jí šáhnul takhle jako pod torou, no jo. Já ti měl pocit, že mi zlaně žere kuň. Někdy mi jak lezla dost na nervy. A to její věčné věštění. No kdyby mi věštěla aspoň něco pořádného, ne? Jenže to bylo pořád. Vidím město všeliké. Jeho sláva hvězd se dotýká. No ale jaký bude zítra počasí, to si z ní nedostal. No? Už dověštila, líba moje milovaná! Někdy mi bude chybět, člověče. Ale jenom někdy! Hlásil jsem to do širokého, dalekého okolí. Vidí to všichni. Je mi to nad líto. Teď je ti to líto. Ale před chvílí jsi nás nelitoval. Lumíre, slovanský pěvče. Proč jsi mluvil tak dlouho?
pozve verší. Byla to trošičku nuda. Ale my si tě nesmírně vážíme, ale těch přísloví to už dneska bylo trošku moc. Ale kníže, kdo hlučný z vlky druží? Vždy někteří hosté si při mé řeči chtěli žalem do ohně vrhnout. A ty se jim divíš. A co ten závěrečný verš? Libuše! Mrtvice! To si už vážně přehnal. Kníže! Přemysle! Kdo to volá, dáli? Kníže! Kníže Přemysle! Ztrácel milované ženy! Ale no tak! Panici ctiradé, povstaň! Co pak můžeš ty, mladíka? Panic neskušený vědět, co to pro muže znamená ztráta milované ženy. Ale jo, něco o tom vím. Dávno jsme vás kněžnou pozorovali. Cože? Co se děláš pehovat knížete? Nebyj mě, bivoji, Šárka je můj svědek. Šel jsem nahoru okolo a jí se to líbilo mnohem víc než mě, abyste věděli. Nech ho, bivoji, nech ho. Dětke, všechno se nastráví a potom žaludy zalehne. Jdu, mládí, mládí. Upřímnou soustrast, kníže, již není těma slov. No to není. Eš, a když zku mluvit, tak v křivolaké lučiště se obrátit. Na křivou díru křivý hřebík. Proti slunci huby neotvírej. Dáto se sviní líbí. Prdička apoštolská, ale polsky ďábelské. Malé ryby, také ryby. Zadrž! Zadrž, Lumíre, hubu svou! A zapěj raději nějakou píseň, co Libuši, no. Pozneš naše srdce svým nektarovým hlasem a starého slovačka papazikám! No nemůžu. No nejde to. Jinak nemám. Na ladíno a pak sám dobře ví, že nebere se z jednoho vole dvou koří. Co tím chceš říct? Nic víc, že dobře tomu, že svině rhův nemá. Pánové, dosti už bylo smutku. Pojďme na kance! Pojďme na kance! Na kance! To tě nemůže napadnout něco jinýho. My ti ho. Pojďme a... Ho, to znám. Já jdu radši za děvčaty. Víte, hodně daleko líp. A nedělaj u toho takovýho povíku. Dej se mnou, Lumčo. Co se mnou? To musíš říct božský moudrý, Lumíre. On si na to potrpí. De, no, to zní mnohem líp. Nejdu. Sex mládenci není pro mne. Rozptiluje to mojí mysl a už mi taky nějakou dobu trvá, než mi začne píštit. No inspirace. Prázdný pytel nestojí. A kámen, ten se na jednom místě neobalí. A nehledě k tomu, že mám rozdělanou takovou pěknou hitovku.
že bych vám ji brouknul. Brokni! Tak jo. One, two, and one, two, three, four. Čížku, ptáčku, zeleného plezí. Já to sice jako si nemám, ale si to nedělám, tak to je. Jakmile se zjistíte nějakou vodou, nesmějte to už vůbec žádnou vodou. A navíc, ten závěrečný bez bych měl dodělat. Čížku, ptáčku, zelené. Že bych už to měl. Kteří věří, měří, peří. Tahle blbost co? No nic. Tak já brnknu do očka a půjdu na to zkusit. Za co, pane Bože, za co? Tak co, pane Bože, za co? Omluv mě, že jsem tak smělý. Prosím tě. Čau! Kníže! Pojď, půjdem na děvčaty. Teď nemůžu. Umřela mi žena. Podívej, tady ještě žloudí. Já půjdu za děvčaty, ne? Se nehodí. Ale domluvíme se zítra, jo? Tak beru. Beru. Mladík jeden neskušit. No, nebyli jsme lepší, bivoji, jen si vzpomeň. Ty starý kanče! Jo. Co je, Jokové? Co zase neseš? No, líba, no. Ale to je hezký. To se ti povedlo, Okové. Paráda. Co to je? No, já vím, kníže. Okov vymyslel lepší pohřby, aby to tolik nečoudilo do očí, víš, Okové? Jo, takhle. No já jsem spíš přemýšlel, chlapci, jestli bysme ty naše nebožtíky nedávali radši do země. Cože? Jako nějakou mršinu, ne? Ale já nemyslím jenom tak. Zabalený do nějakého hadru, no, složený v krabici, co já vím. Hele, Okové, ty pocházíš ze známé vynálezecké rodiny, viď? Matka IKEA, otec Hornbach. Ale ty něco už vymyslíš, jo? A až to vymyslíš, může se to jmenovat po tobě. Třeba Okov, nebo co já vím, nebo Rakev, ne? To je jedno, hele. Tak běž vynalejzat. Beru. No nic, kníže. Já už také půjdu. Kazy na mě čeká. Takže ne na kance, ale za kance, viď? Ale ne, kdybych dneska přišel domů pozdě, to by byla hrozná Mila. Mila, Perun, kníže. Perun, bivoji, Perun, bivoji. Taky to nemá jednu. Slovačtí bohové, stůjte při mě. No to je zas ta prdlá vlasta. Se zas nedostanu ke slovu ani do oběda, ne? Ty můj malý ozizence, vysmrče. Ty můj nešťastný vdovečku, tak opuštěný na tom pohanském světě. Co s tebou bude? Kdo se ti zastane? Kdo ti chutnou krmi? Kdo si hotový? Kdo ti v krbu ohaň založí? Kdo ti zahřeje tvé lože? Kdo? Všechno už jsem promyslela. Nenadarmo mi tvoje žena a má nejlepší kamarádka, mimochodem upřímnou soustrast. Děkuji ti, vlasto, si hodná. Libuše vždycky říkala, kdo se mi jednou postará o toho mého chudáčka Přemysla, až to jednou nebudu. Vlasto, spoléhám na tebe. Ty jediná to dokážeš, ale ty jediná
vynahradíš mému holubkovi to, co jsem pro něj znamenala já. Co? No, kdo se o tebe postará, co si potny počneš, tak posířený na tom polském světě, kdo protichutnou krmit si hotový. Kdo tě večer bude konejšit, až znaven padneš na své vladařské lože. Kdo jen, kdo? Kdo je? No přeci já. Já tě budu konejšit. Já tě budu těšit. Pomoc! Pomoc! Infé! Infé! Prosím tě, co blbneš? Co blbneš, co? Co blbneš, co? No co ty blbneš? Zbláznila ses nebo co? Jaký pak zbláznila? Pomyslel jsi ty vůbec na to, kdo... Kdo přijde na tvé lože a zavře ti kože? Cože? Bože, jaký kože? Ty Vlasto, já ti něco řeknu. Víš, jaký je venku vedro vůbec? Cože vedro? Vy ti ho má normálně husáku v exem? Je vedro. Mně je teda zima. Mně je teda vedro. Tak si sundej ten koži. Je furt vedro! Říkám, sundej si ten koži. Tak víš co, Vlasto? Já ti něco povím, jo? Za prvý si drzá a za druhý mi právě umřela žena, jo? Podívej, tady ještě čoudí. Já jsem si ještě ani trošku neposmutněl a ty už na mě takhle zhurtá. Styč se! Já? Co já? Libuše to chtěla. No líbo! Pojď, přemyslet. Budeme tady spolu vládnout. Zvonáš mi to tady pěkně. Podej si to radši sama. Máš porouchanej pluch, jo? No dobře, zvorám. Ale pomyslel jsi na to, kdo ti chutnou krmiv si hotový? A nemám vůbec hlad, teď jsem měl řízek. Já ti co povím, Vlasto? Já tě mám rád. To je pravda, jo? Ale u tebe je to trochu něco jiného, víš? Já tě mám rád jako kamarád. Jak? No jasně, jako kamarádku, jako dobrou přítelkyni, na kterou se můžu kdykoliv spolehnout. Cože, takže Vlasta jako kamarádka, Vlasta jako nejlepší přítelkyně. No dobrá. Takhle, ale. A to ti kašlu, to si trni nohou. Co, prostě se nechci ženit, no, pochop to. No, já to chápu moc dobře. Odkop si mě jako starý křáp. A Vlasto, nepřeháněj. Mladé, přehuličky se zachtělo stárnoucímu kocourkovi, co? Ne. A starý, dobrý kombajn Vlasta ti není do toho. Víš co, Vlasto, já od tebe čekám porozumění, víš? A ne výčitky. A já ti kašlu na porozumění, já chci chlapa. No počkej, to... Musíla říct hned, to se dá zařídit, no, tohleto. Hele, jde volej. Ty, já nejsem žádná kurva!
máš dosti zvrácené představy o ženách. Ty, poslechni. Kolik ty máš vlastně otroky? Já? Kiki, Riki, Tuti, Fruti, Kama, Sutra, Čičo, Lína, Mata, Hari, kde to byl kluk? Mařena, Messi, Lesi, Hennessy. 14. 14. A všechny jsou velice sečtělé. Sečtělé říkáš? Hele, pošli mi někdy takhle na večer pár svých otrokyň. Na chvíli. No, tak... Literatura před paním, to je moje. Člověk se tak jako uvolní, přijde jako na jiné myšlenky. Ale neposílí mi žádné šeredy, rozumíš? Tak, Perun s tebou. Perun. Perun. Přemysl, můj dobrý kníže. Já vím dobře, jak mu je. Jak musí šílet muž po ženě, když s ní žije 31 let. To já mám svůj šárku teprve 6 dní a už to bez ní nemůžu vydržet. Hovoří Peru a jiní slovanští bohové. Jeho ústy k nám hovoří chlást a ne bohatší bohové. Ctirátku, jen tak, ty to víš, že jednou nemá naladěnou foukačku a po druhý mu to nějaké to patká do toho srubu. Ne, Šárko. No. Žádná generálka u vás ve srubu nebude. Já si počkám na premiéru. Radši půjdu s Bílem na kance, je to mnohem méně nebezpečné. Předěj ty, puberťáku, fakt že jo. Vybojím!
volá. No ale mi řekni, prosím tě, a ten tvůj bivol něco naučí toho mýho ctirada. On prej vždycky přijde bivol domů a také to z něj prej vypadne, jak on tohle. No, takhle to z něj vypadne. No nekecej! No a víš, co mi udělal posledně? No. Hele, to byl s těma blbcema na kancích, jo. Přiběh a říká, Kazi, sundej tepláky. No. No já na něj koukala. A já říkám, no, ty jsi se zblázil. No, sundej tepláky. No tak jsi se sundala. No, já je sundala. No. Hele, on je natáh a plej, ty řejou. Já. Když on je hrozně, tak ten stěra takhle jako... Čau, holky! Čau. Hele, viděli jste tady někde toho úžasně krásného kluka z Přemovy družiny? Jako Přemovy družiny jsou jaký krásný kluci, jo? Ty to tam je samý repelent poďobanej, ty! Krásný kluci, prosím tě. Holky, pozor! Řád nastoupit! Vypnout prsa. Přicházím ve velmi důležité záležitosti. Jde o muže, něco se chystá. Cítím to v číslech a mám z toho strach. Strach, prosím tě. Přijde to docela klima, už aby tady byli. Přijde to přece úděl všech žen. A myslím, že ze všech údělů ten nejlepší, co holky? No to jo, to bych si měl říct tomu jako bivolovi, jak to říct tomu ctěradovi. Nechte si ty prasečinky, kozy! Kolikrát ti mám říkat, že se jmenuju Kazi, ne kozy. Můžeš si dát pohov. Pohov? Dík. Děvčátka, nejen, že už nejsme tak vážené, jako jsme dříve bývali, ale stále potupnější práce jsou nám přidělovány. Domácí kuchty a puťky by z nás chtěli mít. Pravdu díš. Víte, co mi řekl jeden holobrádek na pohřbu kněžní Libuše? No. Jsem si to napsal. Ale nemím číst. Ale já si to pamatuju. Vážně. Povídal, vládli jste nám, klaněli jsme se vám, nám, a hle, teď jste jako bludné ovce. No, je to přesně tak, chtějí z nás mít služky, rozumíš, jo, a taky to bídný otrokyně, jo, nástroje chlípné rozkoše, no, jo, no, vlastně budeme nástroje chlípné rozkoše. Tak si ty prasečiny čuňá a zařeď se do řady. To jen zkusila, no jako. Líná huba holí neštěstí, no. A tam byla škvíra. A ne, že bych chtěla koukat, ale jak tam byla ta škvíra, jak jsem se tam podívala, a oni tam spolu... Co? Já jsem... A jak si to dělali, já jsem si to udělala taky. Takhle tam spolu byli, já jsem si to... Jako bratři!
Friko! Jistě víte, že i já mám věštecké nadání. Ale prosím tě, tohle jsou prostě. No, když si řeknete, tak vám cokoliv vyvěšte. Stačí vzít a... Já vám vyvěšte z budoucnosti. A tak vlastně, jestli nechceš, tak nevěšti. A tak holky, když mě takhle přemlouváte, holky, tak já vám teda něco vyvěštím, ale musíte mi k tomu dělat trochu atmosféru, jo? Já musím na nějaké vyvýšené místo. Třeba tady. Na tu pohylku. Načněte si, holky. Udějte kolem mě půlkruh. Jako ve třech, kde udělá půlkruh. Půlkruh se neuzavírá, aha. To by musel být celý kruh. A teď se soustředíte. Holky, soustředíte se. Vidím město veliké, jeho sláva hvězd se dotýká. Jděte až tam do dalekých doupovských hvozů a udělejte tam vojenské cvičení. A hned po něm najděte člověka, anž to přizdíkať. A tam založte jim město a nazvěte jej Kaďan. Jako kouřím to není, ale je to dobrý. Kouřím jsem dělala minule. Ještě jednu za Přemyslem.
Ne, už dlouho. Nebo za chvíli mám skočit. Ty nikam nebudu skákat. Do toho neskákej. To je jiná scéna. Já skočím za přemyslem. A řeknu. A jo, vlastně ty musíš. Vyřídím můj jménem našeho nově založeného svazu žen, aby si mezi námi vybral svoji družku, která potom bude s ním spoluvládnout a zaručí nám naše práva. Sláva! Sláva! A založíme časopis Vlasta. To bychom mohli. Samozřejmě ta družka musí být krásné postavy. Končíme, jo? Ale zůstaň někde poblíž. Doufám, Vlasto, že kousek dál jít můžeš.
Doufám, Vlasto, že věc, o které se mnou chceš mluvit, má význam. Že to nebudou zase takový ty keci o svatbě, jako minulý týden, no. Samozřejmě, že to má význam. Nebude to pravda úplně o něčem jiném, ale považuji za svoji vlasteneckou povinnost projednat s tebou celou věc z jiného úhlu, v jiném světle a ve zcela nových souvislostech. No to doufám, protože tamto, tak to už považuji za uzavřenou věc. Tak spust. Ty můj malý, posízelý přemyslovče, ty můj nešťastný vdovečku, tak opuštěný na tom pohanském světě. Co s tebou bude, kdo se tě zastane? Kdo ti kutnou krmi, si hotový, kdo ti oheň v krmu založí, kdo ti zahřeje tvé lože, kdo ti zahřeje tvé kože. Tak dost! Tohle, že má být ten nový úhel pohledu, ta nová skutečnost, teď máš to samé, co minulý týden. A víš co? Od teďka já budu lovit bobříka mlčení, abys věděla. Tak. Cože? Tak já s tebou jdu projednat takhle důležitou věc a ty si tady budeš lovit nějakého bobra? A proč zrovna bobra? Co ty máš s tím zvířetem společného, prosím tě? Máte oba placatej ocas? A teď ti zase něco povím já. Já si tady jenom trošku zavěštím. A pak už mě neuvidíš, leda z klece. Ale to se přitom budeš plazit jako had a chrčet jako choroš. Choroš je hlupát, jo. Hlupáty! A máš po bobříkovi. Co je ti, Vlasto? Dostávám se do stavu vytržení, víš? Jo, vím. To znám. To měla líba každý měsíc. Vidím čout a vidím kouř a slyším nářek a skřípění zubů a vidím hromadu mrtvou a jsou to samý chlapy. A na té hromadě, na jejím vrcholu vidím dívku s praporem ve vítězné póze na koni, na klisně. Ty už to nehol vlastně. Konečně pořádek. Nastává vláda žen. Věda ženám, kterým muži vládnou. Pamatuj si to. Jo, zase. Tak co, chlapi? Jak je? Ale kníže, nač ta hambatá slovka? Jaká hambatá slovka? Chlapi. Jo, myslel ty kance. To už je v pohodě. Dobře, splníme a ještě překročíme. Už jsem to skoro měl, ten závěrečný verš, ale v tom se na mě nerozhoští, vzítil zubr. Já musel na strom a verš ten byl v prd. Zkrátka, tam, kde některé verše končí. To jsem jich tam taky pár měl. Hledáš-li troufny, najdeš prout. A představte si, že na té větvi vedle mě seděl veps. Kde se tam vzal? Inu, leháš-li mezi otruby, přicházíš tím svině pod zuby. Yeah, I mean.
nevím, co to je, ale to musí být něco hroznýho. Nějaký špatné víře, kníže. Co mi se to i rozjitřilo? Měl jsi jít s námi na kance, to ti byla legrace. Představ si, zhouští se proti nám, vyřítil kňoury jak stodla. Tesátý dobrý metr, smrtelný chropodral se mu z hrdla a rovnou nás. Tom zahlíd bivoje a začal poděšeně kvíčet. A brzdil. Ale nedobrzdil. Měl jsi vidět, jak se blbě tvářil, když jsme ho vysadili na větev a odešli. Jo, a vedle něj na té větvi seděl vůl. Takže jste tam byli přilumíre, jo. Jak to jsi? Vepř a já? Promiň, umíre. Těžko bere na svokem smířit. Jo. Chlapci, Vlasta tady byla. A divnou řeč vedla. No já nevím, co si to vzala do hlavy, ale ta je tvrdohlavá jako metek. Někde tlustý, v lebě pustý. Pane chlapci, něco se chystá. Žena na mě včera byla hodná a milá. Já vůbec nevím, jak si to vysvětlit. Lumíre, přestaň brnkát a řekni nám radši, co si o to myslíš ty. Koně, chval po měsíci, ženu po roce. Kdo se nenáš, s kým by se svadil, pojmi sobě ženu. Zrna to ne, pleva pluje, proto přeci plevou sluje. Ty narodí, ten je ale chytrej, co? Já jsem věděl, že Lumír bude hned vědět, jak na to. No nic, chlapci, zanechme smutku a pojďme se rozveselit. Lumíre, zahraj, zaspívej nějakou veselou, třeba. Hej, zamřela mi žena, už jsem tam. Něco od nagy. No, nebo. Nebo, a to má rytmus. Ně. Teda s ním může. Mlejku je hmyštva, jsem smedný a koťava. Tak co jako teď budeme dělat, no? Pánové, já bych věděl. Pojďme na konce! Pojďme na konce! Večer, sukla, zajde večernice. Háže se mnou na lože. A jako tur se na mě lítě vrhá a já. A ty určitě jsi jako turkyně, věčka se dělá. Co jak turkyně, ne? Ale to je nádhera. No ne, keď se fakt ten pivol, ten musí pejt, prosím. Jo, ale to je normálně půra. Ale nechci jako dělat nějaký jakoby drby, jako, ale holky říkali, no. že ten pivol je prý pěkný kazi šuk. Jako, šuk dobrý, kazi jsem já, no. To bylo nějaký divný, jako tohle stalo, pak jako říkali, že máte prej doma, ale prej ukrotnej bordel. Bordel, jo. No. Tam je chlív jak kráva. No. Od Peru. Peru. Vlasti. Co je? Hele, holky, a to jsem vám vlastně ještě ani neřekla, co mi udělal taky posledně. To on přiběh, jo. Kdo? No ten můj bivol. No. A říká, prej, kazi. Slíkni a jdeme na to. A já, no neblázni, teď já už jim mám celou strouch chnivělou. A víš, co mi řek? Prej to nevadí, hodíš stoňku na hlavu, já ti ho tam nasypnu. No, ten je normálně fakt. Paní, jdeš vám dopis? Úžasné. Jste blbě. Tak bych se zoupřela buchy. Takhle nás ponižou všichni, že zase přemysl. Takhle mě odkopnou. Paní, to si nenechám. Jdeš vám psaní. A kdo to je? Pítie je píše. Jak to Řecka. Víš? Jo, to já nevím, já jsem... Ono je to rozlepený. Náhoda. Ona se ozvala, holka. No jo, je tady Vlasta, no. Velitelka Libušiny družiny. Asi toho Libuš ještě neví.
Tak holky Pity je, to je světská milovaná Vlasto. Máš to za 100. Předem mého dopisu přijmi ode mě srdeční pozdrav. Vaří tady dobře. Dnes jsem měla k obědu maso, všechno jsem to snědla, ještě jsem si přidala. No ta je to. Představ si, Vlastičko, že Atény ovládla žena jménem Lysistrata a přesvědčila všechny ostatní ženy, aby mužům nedávali... Co? Nedávali. Je z toho tady velký pobouření. Mužský se chystají do boje, blbečkové. Tak to byly novinky a teď ti posílám něco velmi zajímavého. Tento dopis je od tvé opravdové přítelkyně. Opravdová přítelkyně se pozná podle toho, že stojí na tvé straně, i když jsi zrovna v loji. Opravdová přítelkyně s tebou probdí noc, když nemůžeš usnout. Opravdová přítelkyně tě má ráda, protože přestože smrdíš. Opravdová přítelkyně se pozná podle toho, že i když tě nemá ráda, dokáže to skrýt a předstírat, že tě má nejradši na celém světě. Je to dopis štěstí. Tento dopis ti přinese štěstí. 9krát oběhl kolem světa, ani ho nemusíš číst. Stačí nepřerušit řetěz a poslat ho do 5 dnů 20 přátelů. Asi tak to přeruš. A pošle to. Hned. Ne? Já jsem zvědavá, tady něco píše ještě, hele, Jadrup Kergel z Kodaně neuvěřil síle, že chtěl řetězu, nikomu ho neposlal a vypadaly mu všechny zuby. Je, tak to už se bude jenom dásnit. Záhy si uvědomil svou chybu, uvěřil mu, poslal všem spolužákům a zuby mu vletěly zpátky do huby. Důstojník Bot z Kréty dostal 2000 dolarů, ale ztratil je, protože zmeškal odeslání dopisu. Je to kreten! Kreťan jsem chtěla. Karl Gebit hodil dopis do koše. I hned mu zemřela žena a syn mu spadl ze skály a zabil se. Gebit vyndal dopis z koše, poslal 20 kopií, žena se mu uzdravila a syn se zachytil v pádu o výčnělek stromu. No! Tomu neříkám dopis štěstí teda. To byla klika, fakt jako... Za žádnou cenu nesmíš dopis přerušit. Neposílej žádné peníze. Štěstí se totiž nedá koupit. Líbá tě PTPS? Mě pár kaček poslat můžeš. Po poslední olympiádě jsem Schwarz a navíc u nás v Řecku řádí krize a už ani bohyně Evropa, k níž se denně modlíme, nesype jako dřív. To dělají škrty. Ten dopis potvrzuje to, co jsem vám říkala. Už to řádí v Řecku, za chvíli to u nás. Slyšeli jste o té Lysistratě? O mužích, kteří se zbouřili, ženách, které se zbouřili proti mužům. Chystá se válka, holky, jdete se do toho se mnou? Vlastně. Jdeme. Počkej. A bolí to. Válka bolí, Šárko. I tebe. A tebe taky. Tak co, děvčátka, pro začátek jsem přinesla nějaké zbraně. Mám toho doma. Plnou ložnici. Tak si to zatím rozeberte. Na kačenu myslíš? Já si taky vezmu a dáme jim ještě jednu šanci. Hele, Vlasti, neměla bych skočit a přemyslet. Už dlouho mě zve jako na sbírku motýlu, ne? Že bych jako za ním zašla, že bych to jako, co? Jako hele, holky. No. Jako on žádnou sbírku jako motýlu doma nemá, jo? Já jsem se bavila se Ctiradem a Ctirad říkal, že má doma pouze sbírku zvadlejch růží. No a co? To tak proč mě tam jako zvál, ne?
No, protože jsi asi blondýna z Komutovský, ne? Ty se asi stušili ze Sempry, ne? Holky, nehádejte se, ty by pozval Přemysl na sbírku čehokoliv mě, tak mohlo být... Tebe, jo! No, to by mě, jako, dyť jako... A proč ne mě? No, co by? Mohlo být všechno jinak. Ale takhle, takhle mužům musíme poslat dopis a jestli odepíšou kladně, tak jim vyhlásíme válku. A jestli záporně, tak jim ji vyhlásíme taky. Dobře, vlastně v kolik máme být teda na kladně? Preventivně. Na jakým kladně? Na stupově jako. Kladně jako pozitivně. Jo, je to musíš ten test, tak jsme si poslední udělali. Tak, Častavo, vyndej si pero a piš. Chcete psi? To je jasný nápad. Holky, nemáte některá z vás pero? My, holky, ne, pero. Zase klacíkem. A nezapomeň si ho nalíznout. Ale ať tam nedostaneš kýver. Děkujem samozřejmě. Jak to, že nám nic nedali, vždyť postavili sruby a... No a odvedli mu vodu, teda přivedli nám vodu. No to je toho. No. No a my ti ty naše lesy. No a postavili letiště, obětiště jsem chtěl. No, to toho moc nebylo. Tak je bezpečno, jako třeba, no. No, a nosí nám dárky. Hlavně Častavě. No. No dobře, tak to škrtni a začni znovu. Muži, vy plémě hadí. Muži s tvrdým. Protože jste nám, kromě domů, studní, zahrad, polí, mícení lesů, krocení koní... Pomalej, píšu tě těstopise. Mícení koní, krocení lesů, bezpečnosti na cestách, medu, medoviny, strdí, mléka, výrobků ze železa, ze dřeva a z kamene. Z kuprumu. Soli, jantaru, koření, let, obětišť, hřišť, ohnišť, hradišť, letišť. Popílkovišť. A hnojišť nedali ale vůbec nic. Dvakrát potrženo. Vyhlašujeme vám válku. Podepsaná Vlasta, velitelka Emana. Jakýho Emana? To jste na tvrdý holky, no tak to napiš celé. Emancipační armády. Tak, zalepit. Poslat nevyplaceně. Pošta! Já jsem holky chtěl říct při té poště, ale to vám asi nedojde. Mně to taky nedošlo. To je celá naše pošta. Doufám, že jste si zbraně rozebrali, teď se rozejdeme do svých domovů a počkejte, až vám přijde povolávací rozkaz. Řad nastoupit. A už je při toho nechát? Že seš to ty, Žárko, tak si to nech. Ale vrátit neporušeno. Tak, pravo bok. Pochodem, kop.
tady píšou, že Mišpulín si hraje s Pindou. A Fifinka tlačí Bobíka do kopce. Takové drby pořád. Jednou jsi unavená, po druhý tě bolí hlava a kluci si myslí, jak si s tebou užívám. Nebo na tebe skočím a vykouřím tě jak lesní já doma. To je moje rovnoprávno. Kazuško, miláčku, pojď se pomazlit. Až já budu chtít. A to budeš muset být sakra hodnej chlapek. Já budu, chytím ti kance. Ježíš, už zase kance. Paní! Paní, nesu vám psaní. To pak nám píše. Dopis. Tato! Tato! V zákopech je zima. Tato, a zapal si také teplé spodní prádlo. To víš, noci jsou chladné. Stáhneme na ty mizerný, spurný ženský. Tato, a dej na sebe pozor. Budu o tebe trnout strachy. Já taky, mámo, já taky. A nechoď moc dopředu, ať tě neseknou do obliče. Byla by škoda toho tvýho ksichtu. No mě nemají co useknout, ale co tobě, táto? Ale najdi si radši něco ve štábu, nebo u sanitky. Já bych radši u kuchyně. Táto! Mámo! Táto! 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 Mámo! Já se cvičím, neločím se rád, že s tebou jsem. Nemám, že a netuším, že jsem. Rexy! Býváme se v odchodech dál a dál svou pasáží. Jezdím s tebou tramvají a v automatu s tebou jím. Jsme pár,
Ti povedlo. No akorát ten tvar budeš muset trošku upravit, víš? Protože takhle si to skutálí z každé meze. Budeš to muset trošku zhranatět, no. No tak běž a ještě to zhranáť. No, trošku. To je potřeba dost. Tak chlapci, brušme. Božínku, já myslím, že jdeme na dýzu. A my místo toho jdeme do Svárka. Tak kam pak teda máme na mizino, chlapci? Kam tak, kam tak? Za děvčaty, Lumíre. Za děvčat. Fuj. Ale tentokrát nemilé záležitosti, chlapče. Vojna. Vojna. A propo, kde máš zbraň? Na co zbraň? Má píseně, má zbraň. Budeš bojovat jako všichni ostatní. Ještě řekni. Nešťastné děvuchy nám totiž vyhlásili vojnu. Ale my jim ukážeme, kde je jejich místo a zaženeme je zpátky do kuchyně. No, snad nebude tak zlé, ne? Nebude, už je. A děláme z nich fašírku. Tak moment, kamaráde. Z mý šárky tady nikdo fašírku dělat nebude. Kazyku děláme fašírku. Ale bude. Je totiž všichni stejná jako všichni ostatní. Kníže! Počkej. Z mý kazy nikdo nebude dělat fašírku. Kníže, taková nespravedlnost. Z mý šárky fašírku, jo? A z jeho kazy fašírku, ne? Chlapci, uděláme fašírku s obou. Taková už je vojna. Tak to jo. No.
kam ďábel nemůže aspoň zasmradit, co? Slabší děvčata byste rubali, že vám není stejno. Zkusili jste to vůbec po dobrém? Na to něžná stvoření musíte básní, že? Květinou, že? A taky vlídným slovem, že? Velmi správně, kancovode. Je vidět, božský, že si ženy nepoznal. Jinou by si zpíval. Dívčí srdíčka pak zihnou a poddají se v pokoře. By vedl osla do Paříže, komoň z něj nikdy nebude. Ty, vladyko pivoji, věz, že kancovi kly nejsou slonová kost. My tady všichni dobře víme, že ty vládneš doma ženě a celovou pěstí a spravedlivou kázní. Já poezii. A proto říkám, odhoďte zbraně a... Ty zvedneš to! Ty mi tady nerozkrájí armádu, ty pacifisto! Já jsem chtěl říct, odhoďte zbraně a nechte to na Lomírkovi. V kordofon udeřím, zlaté struny rozezvučím a hlas! Čilý pramenek vytryskne a bude po vojně. Která kráva mnoho oře, ta málo mléka dává. A teď mi pověste, kde pak jsou ty hrdličky, ty prdelky opálený. Mám ležení za řekou při Divíně. Tam, tam. Ale vězte, že nevezmu sobě zbraň, protože ruka umělcova se nezjízdí zbraní, ať je jakákoliv. Vem si sekeru, ale bude se ti hodit. Jinde kdákat, doma snášet vejce, ale pod zlatým nebem se lidé tráví jeden. No jeden, no. Pohleďte, děvčata mu vycházejí v ústrety. A žádná nepozvedá zbraň? Setkají se na mostě. A už se vrací! Lumír! Nejsem to chladilo! Podívej, co se mnou ty čuži udělali! Totálně mi rozladili kordofon! Beran v mechu sedí, může jich být 30, skrz hledí a je třeba půl z rána. Ubohý Lumír! Ten musel dostat takovou pecku do hlavy. Nebo je to tak moudrý, že na to nestačí? Stačíš, nestačíš! Málej je z vlka ze stiny, když sršeň se snuklátí. Hej, paní z Frýdlantu, víno máš a martina. Dom Hanec se prohýří. Řízeň je veliká, život mi utíká, nekonec jíst. Protože život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Přátelé, válka je těžká věc. Mám strach, co teď bude s naší slovanskou pop muzikou. No musíme okamžitě na štáb, tam se poradíme. Pata! Pata, Luťo! Šla jsi na? Jo, kormidluju. Já ti přistou kance a uděláme si kanco knedlo zelo. Zpátky! Zpátky! Přece nemůžeme jen tak odejít a nechat tady ty děvuchy jen tak osamotě, když zase něco vyvedou, když tě znáš. No, ale místo kanco knedlo zelo, tady zůstanete vy dva. Jako co? Jako rozvědka. To je nový slovo. Ale to jsem teď vymyslel. Šmankote, to mi spadl šutr z močáku. Já si myslel, že je to nějaká ženská. Prosím tě, to je úplně jedno, jakýho je to rodu, ne? Důležitý, že je to nový slovo. No. A že se nám Germáni nebudou smát, že máme malou slovní tu.
na sobu, ne? No, tak, beru. Šajze! Šajze! Ty, Lomčo, můžu k tobě do loďky? Tak pojď. Ty, Lumčo, víš, co mě napadlo? Povídej. Ale ona stejně žádná válka nebude. Jak to? Poslouchej, já tam mám Kazy, Stírat tam má Šárku, Horimír, ten tam má, ten pás s vlastnou krávy, ten jí taky nic neudělá, ale já si myslím, ono se to stejně nakonec vrhne do sexu jako vždycky. Tak v tom já jako nejdu, to jako fakt ne. Ty, Lumčo, víš, co mě napadlo? No? Víš, jak je pana Vlasta pověrčivá, jak pořád něco věští? Tak my ji uděláme. Ale ne. My ji uděláme. Noč ty prase. Ale ne. My ji uděláme zjevení kněžny Libuše. A při té příležitosti bysme ji mohli. Ale ne. Při příležitosti bychom jí mohli tu válku vymluvit. Vymluvit. Že je to skvělý nápad, víš, božský? Tak hele, směle na to a já ti budu kryt záda. Čau, rozvědko. Vidíte ho? Šahoun jenom vyčuranej, pryčov rozvědko. A já jsem ptá, pojď ho nelka a potom no, já jsem od kupla, jako vývoje doma. Počkej, proč tam kopeš, jako prostě nic, to ještě bude potřebovat, ne? Jsme se jasně domluvali, že od pasu nahoru. No. No a co, teď bude dělat to, čerta bez vocasu. Kluky, no, ono opravdu to je na kachnu. Jsem to zjistil. Ano. Takže si nekecala, jako no, dobrý. No to je jasný. Tak kluky, připravíme se. Po obědě se na ně vrhnem a do večera je po válce! Sem na... Ničeho a odvedenci se musíte podrobit podrobné lékařské prohlídce. Slíkat, šup. O, holky, to se mi nějak nezdá. Konferenci. Opravdu duch kněžny Libuše? Co to lidi řekla, co? Viděla jsi to. Viděli jste to, holky? Co tady děláš? Zále jsme do křoví, nebo ale toho, co tady... Líba to chtěla! Zavíš figuru, vy?
To jenom dokazuje, jaký jsou mužský úskočný a milný. A právě za to my je musíme chytit. Za co vlastně? Za tu jejich úskočnost a podlost. Jo. Ale vlastně, jak koukám, to je zberaná. Ne, to je z koloru. Tak to tady máme za sebou. Tam jako vidíš, jo. Holky, já mám nápad. Kazi, vymysli něco. Nemyslíme to. Ona má nápad a já to mám vymyslet. No já bych jako věděla. Tady se podíváš na Šárku, jo? Ha. Šárka je zdá se nejkrásnější. No taky přivážeme dubu po svátém háji, na krky dáme trumpetu. No pojede tudy paní ctírat jako se svojí družinou. No hele, Šárka zatroubí, my se vyhrneme a začneme je mučit, mučit, mučit. Tak pozor, hoši, teda holky. Jako pozor, jako do trumpety to si dám ráda. Jako. To jo, ale jako, no, se mě jako by přivazovali u dubu. To jako ne, hele. Víte co, mě ta válka už s váma vlastně vůbec trošku nebaví. Já teď budu za ctíradem a my si prostě, o, sice má neštovice, ale my si prostě to... No. Jako, a co jako ty myslíš, že Kazi tím mučením myslel? Jo. No. Jo. No. Přesně tohle. Ale holky, aby nám mužský byli povůli, tak je musíme nejdřív, co? Pokořit! No. Holky! Holky je zlé! Muži, napravím břehu! Postavili kojnici! Teda, podali dolníci, staví tam pontonový, to je jedno, je zle. No a co budeme dělat? Co budeme dělat? Do boje! Dobrý nápad. Jsme blízko Devina.
Mně se to nezdá. Víš co? Vobšel jste mi a utečel. Poprosím svůj meč tou zrádnou hroď. Bezbrané děvče by si zneužil? No. Řešíš na to, že seš podobnej Berdychovi, co? Ty myslíš toho gangu Berdychova, jo? Ne, Elistovi. Jo, tak to jo. Tato, kolega moje padl v 5 letech obkročmo na oj. A zneužil si tě sám. A za odměnu si Rádku si můžeš zatroubit. Za co? Za odměnu. Jinou tak sladkou odměnu jsem ani nečekal. Nekece já troubne, ty. Proč se spoudrá na celé den? Prosím, se podívej, už ani ten meč ti nestojí a to. No, no, dobrý, ale teď to zkus hubou. Mě tady strašně štípou oči. Holky, vy jste si vytrhali v obočí. Ty vole, kasi, ty jsi to přehnala trošku. Ale já jsem taky bojeckej to zajatec. Já chci být taky o to vopšom. Já mám taky zítra. Já chci taky mučit ty, já. Hele, já v tom šárku nenechám, jduj heflou. Pojď! Já. Kam jste utekli? Holky! Holky, to je dezerce! Oni mě tady nechali samotnou. A každá má svýho chlapa. Holky, za tohle je ve válce pro vás. A ona je válka. Holky. A já vím, co udělám. Totiž nejsem tak blbá, víte, pane, jak vypadá. A už totiž ani nejsem pana. Když může Šárka, tak proč bych nemohla já? Já se tady přivážu k tomu stromu. Třeba tímhle. A první chlap, který půjde po kolo, je můj. Pojď, Lumírku, odvaž se a rozvaž mě. No já nevím, ono nenadarmo se říká, kolik v poli čmeláku,
tolik v těle boláků. Co to meleš, pitomečku? To se mi nedávno si krádlo! Co ty tváři a potom to vidíš se dá? Lumíre, rozvaší a bude po válce. Jin? Takhle jednoduše se dá vybojovat mír? Tak dobře. Spagátek sem, spagátek tam. A je vybojováno. Tak a teď si můj, a teď jsem tvoje válečná kořist a můžeš se se mnou dělat, co chceš. Já ti nechci, já ti nechci. Ale ty mě musíš tím. Teď si se mnou můžeš, teď si se mnou musíš dělat, co chceš. Já ti nechci, já jsem umělec, já patřím semze, semuzům. A nehledě na to, že mě čeká velké turné do Gálie. A pomyslel si, Lumírku, na to, kdo ti na tom tvém turné do Gálie chutnou krmy přihotoví? Kdo ti v krbu oheň založí? Kdo ti zahřeje tvé lože? No, než já bych potřeboval zahřívat. Dobře, ale pod jednou podmínkou. Budeš mi leštit ladičku. No jestli ti nebude vadit, že se ti bude pořád lesknout. Tak to vidíte. A je po válce. To bylo Riku. To bylo křiku, no? A je to. No vidíš, Okové? Tohle se ti povedlo. No, v tom se mi bude ležet, přátelé. Škoda, že je po válce, mohli jsme to hnedka vyzkoušet, no. No ale teď mi řekněte teda, když jsme tu válku vyhráli, co budeme dělat? Jaký vyhráli? Nic jste nevyhráli! Holky, ke mně! Co zasná? A ty vypadni! No děj, no, co se to, ty, hodivanče. Holky, dejte mi trošku atmošku. Já si zase zavěšť. Vlastně nemáme udělat půl kruh. To by šlo? Bez časkavy asi těžko. Po vládě těch nesmyslů já vidím ženy ředitelky nadnárodních podniků. Já vidím ženy prezidentky. Já vidím ženy, řidičky a hasičky. Ženy pilotky. Já vidím ženu prezidentku, která kouří i pije. Holky, já vidím, že budou ženy oplodňovány bez mužů. Počkej. A jde to. Nic jste nevyhráli. Vlastně. My jsme vyhráli. Jo, já jsem tam vydělal úplný hovno. No tak je to teda nerozhodně, no ty chytrá. Tak teď mi řekni, co budeme dělat, když je to nerozhodně. Nerozhodně, možná, ale rozhodně pro nás. To nic nemění na tom, že nevím, co budeme dělat. Holky, kluci, pojďme na kance! No tak jo! Pojďme na kance! Pojďme na kance! Pojďme na kance! Já myslím, že pojďte taky na kance. Ale víte co? Běžte radši domů. A tam si můžete vyzkoušet všechno, co jste tady viděli, jo. Ale bacha, ať je to nerozhodnější, tak beru.